Na dnešním velitelském shromáždění jsem zdůraznila několik záležitostí, a to jednak mou podporu generálnímu štábu a všem velitelům a samozřejmě všem vojákům a vojačkám, protože jsou to oni, kteří v podstatě budují naší armádu České republiky. A tady bych chtěla říct, že sice máme jednu z nejmenších armád české v rámci Evropské unie i v rámci NATO, ale na druhou stranu máme jednu z nejkvalitnějších armád a naši vojáci jsou velice významně ceněni na úrovni těch nejvyšších generálů ze strany a právě Severoatlantické aliance. Dále bych chtěla vyzdvihnout, co se týká rozpočtu. My opravdu máme velké množství peněz. Vzhledem k tomu, že všechny velké akviziční projekty armády České republiky jsou dlouhodobé, nedá se očekávat, že jakmile se něco zadá, tak za 2 měsíce dostanu fakturu a budu čerpat. To v žádném případě tak to nebude fungovat. Pro nás je velice klíčové, abychom ztransparentnili a dostali se z toho chaosu veřejných zakázek, který v tuto chvíli mi leží celkem na stole v mnoha projektech. A velmi ráda bych byla, abychom uzavřeli takové ty klíčové akviziční procesy a ukončili již i takový mediální hon na radary i vrtulníky. Ohledně vrtulníků a jsme se v pátek na poradě ministerstva obrany a všech celého vedení generálního štábu dohodli, že se upraví ještě specifikace tak, aby byla opravdu zadatelná. A v tuto chvíli očekávám, že ji obdržím do 14 dnů a následně se budeme bavit o způsobu zadání vrtulníků. Více účelové vrtulníky podporuji a více účelové vrtulníky naše armáda potřebujeme. Měníme ty střední malé vrtulníky za to samé, plus chceme bitevní a samozřejmě transportní v jednom. Co se týká radarů, tak zde v tuto chvíli jsem jasně prohlásila, že takto velkou zakázku jako ministryně bez důvěry a v demisi nebudu podepisovat. Já mezi tím samozřejmě nelením a dělám si různé další dodatečné znalecké posudky, advokátní kancelář a samozřejmě tady je otázka certifikace toho systému, těch radarů na naťácké systémy, protože nemá smysl kupovat radary, které by nakonec nebyly kompatibilní se systémy NATO. Já věřím a jsem plně přesvědčena o tom, že to půjde, chce to ale opět čas. Co se týká dalších věcí, pro mě je klíčový opravdu voják. Pro mě je klíčový voják, který bude vystrojený, který bude mít všechno, co bude potřebovat a nebude chodit do army shopu, aby si to tam kupoval sám, což slyším zhruba od každého druhého vojáka. Vzhledem k tomu, že máme několik výstrojních skladů, já se tam chystám samozřejmě také na návštěvu a budu doufat, že najdu plné, protože podle výstrojního rozkazu ministra obrany by měly být plné, takže očekávám, že plné opravdu budou. Já samozřejmě od nástupu do minulé koaliční vlády jako minister financí jsem věnoval zvýšenou pozornost armádě a navštívil jsem vícero míst, vícero posádek a musím konstatovat teda, že ta výzbroj a vybavení naší armády není dostatečná. Proto my jsme za ty minulé vlády navyšovali rozpočet, který de facto se navýšil ze 41 miliard v roku 2014, co jsme teda zdědili ten rozpočet, až na rozpočet 2018 59 miliard. Tak to je téměř 50%. A když tomu připočteme nespotřebované výdaje za minulý rok, tak vlastně armáda může utratit tento rok 63 miliard, co si myslím je slušné číslo. Jsem rád, že pan premiér měl čas přijít na zahájení veteránského shromáždění. Pochopitelně jsem rád, že jsem mohl uvítat i paní ministryni obrany. Klasnova tady zazněla to, co se podařilo v minulém roce. To, co se nepodařilo, to prosím mě nechte potom za dveřmi, který za chvilku zavřou, pokračujeme s těmi veliteli a náčelníky. Je to celá spousta věcí, které chceme nějakým způsobem přenastavit pro letošní rok, a na druhé straně skutečně si myslím, že armáda se nemá za co stydět. Zaznělo tady úkoly, které jsme plnili na území České republiky, tak v zahraničních misích. Armáda je tady pro občany České republiky, je tady pro plnění našich aliančních kolečních závazků a ještě jednou, jsem přesvědčen o tom, že armáda tyto úkoly splní. Děkuji. Thank you.